městě, kde je o půlnoci den, vybrali si místa v restauraci. Ona říkala, že miluje ten mráz a že prý, kde už byla, nerada se vrací. A venku létem tetelí se chladnej vzduch. Byli sami s přesilou polárních lišek a on věděl, že to skončí, no a pak zalezou zase každej do svý skrýše. Sedli si u stolu proti sobě a chvíli tiše jen zírali na tu krásu. Není jednoduchý utéct tam, kam chceš. Není jednoduchý utéct všem těm hlasům. To město před očima mění se jak stín. Vítr mu čechrá jeho dlouhý šedý vlasy. Nebe se zatáhlo a začal padat déšť. A liščím světkům venku zmokla srst do krásy. Město jak peřina pak přikrylo vše živý. Na jejich bedra tiše svalilo svý viny. A všechny ideály změnily se v prach. A potom zmizely pod tunou černé hlíny. Říkal, že sníh a mráz mu trochu pomáhá zapomenout, jak byla Praha hezčí. A že i když v dešti kruží, tak prý mokne rád. V hlavě mu pořád hučí z těch krvavých řečí. Pak po jídli říkal, co teď dá, že prý všechna řešení jsou nutně špatná. A venku bylo aspoň -10 a v jejich srdcích bylo aspoň -15. Říkal, že nerozumí světu tak, jak je, a proto pije denně láhev vína. A že prý můžou počkat na polární noc, ale ta zimou vnitř nebude už jiná. Byl to krásný den, fakt krásnější než ty, který vyjde den denně na úvěsnu. A kolem vidí lišky, ptáky, oceán, okolní město v bílý mramorový vestě. Že lidský oči jsou jen 2 díry do hlavy. Říkal jí pod norskou vlajkou letadlo. Nechápal, proč je tolik těžký říct, že dost. Uklidit celý dům a vybrat prostě radlo. A místo lišek táhnou páry na Petřín. A místo oceánu piva na náplavce. A místo sněhu těžký kapky šedivý. Říkají, že všechny věci dějou se moc krátce. Říkal, ať navštíví ho třeba za týden. Že nechce myslet na to, co teď asi přijde. Že prý ho najde možná v kotvě ve 3 ráno. Že prý letos ještě strašně touží vidět.